Tak co, už se učíte na maturitu? Ne, dělám si srandu samozřejmě. Já jsem tady od toho, abych vám pomohla tu maturitu zvládnout, takže koukejte až do konce, případně tady na té lajně? Tady na té dráze YouTube si můžete naklikat fáze, které vám pomůžou třeba objasnit to zrovna, co potřebujete. Jdeme na tu. Maturita se skládá z dvou částí. Společná část a profilová část. Respektive státní maturita a školní maturita. U státní maturity budete psát český jazyk a cizí jazyk, angličtinu, španělštinu, francouzštinu, blablabla, co tam máte ve škole, anebo matiku. Neberte si matiku. Matika je největší bolest. OK, nemáte tam toho tolik jako například toho cizího jazyku, ale pokud nejste úplnej tatar na jazyky, to znamená, že neřeknete ani ahoj v angličtině, tak si tu matiku neberte. Matika se sice skládá jenom z didaktického testu, ale znám mnoho lidí, kteří ho neudělali. Gymnázia 3,7%, odborné školy skoro 1/3 a nástavbové studium 47%. Matiku opravdu ne, pokud nejste nějaký Einstein nebo nějaký jiný matematický génius, neberte si cizí jazyk. Prosím. No a co se vlastně děje u té češtiny a u toho cizího jazyka? Vlastně v oboje se to skládá z dosti podobných věcí. Čeština, tak tam píšete didaktický test, písemnou práci a ústní zkoušku. Nebo tu nepíšete, ale tu máte. To stejné je u cizího jazyka. Tam máte taky didaktický test, ale tam je ještě i poslech, nějaký čtení a tak dále. Slohové práce nebo nějaký písemný práce. A pak máte taky ústní zkoušku. U češtiny bych se nejvíc zaměřila na ten didaktický test a na tu ústní zkoušku. Didakťák mě osobně dělal úplně největší problém, protože prostě čeština nikdy pro mě nebyla úplně nejmilejší předmět a vždycky jsem z toho měla 5 na základce a tak dále, takže já jsem to byla totální tatára a byla jsem ráda, že jsem prošla. Měla jsem, myslím, 50%, což je 25 bodů a potřebovala jste 22 k tomu, abyste to udělali. Ale mám to. Udělala jsem to, takže... Ten didakťák vlastně skládá se z různých cvičení, týká se čtení, nějakých znalostí, zároveň nějakých znalostí z gramatiky a dalších z těch volovin okolo. Když tak na Cermatu na jejich stránkách si můžete najít, co všechno to obsahuje. Myslím si, že to trvá teď 70 nebo 80 minut, tady to někde budu mít. A veškeré informace najdete tady. Budu to ještě tak dávat do popisku videa. Písemná práce, tam dostanete zadání, bude tam dopis, vyprávění, úvaha, nevím co ještě, někde vám to tady vypíšu. A jedno z toho si vybíráte a na základě toho tématu napíšete slohovou práci o 250 slov. Slova se počítají jako a, ano, protože, prostě cokoliv vlastně řeknete, tak je slovo. Nebo napíšete, to je jedno. Upřímně na didaktický test se připravujte díl, pokud máte stejný problémy s tím jako já. Já jsem si musela dělat těch testů několik, abych měla opravdu jistotu, že vím, o co se jedná a že ten didakťák napíšu úspěšně. Slohová práce byla v pohodě, pokud nemáte problém vyloženě s nějakým vymýšlení příběhů a u úvahy, prostě přemýšlení nad nějakýma otázkama, na které se potom odpovíte. Vlastně ne, neodpovídejte. Tam musí být ty řečnické otázky, nesmíte odpovídat na ty své otázky. Jo, například budete tam uvažovat, jestli je lepší kočka nebo pes a dáte například otázku, pejsci mají lepší srst nebo kočky mají lepší srst? A na ní nesmíte odpovědět. To je řečnická otázka. Řečnická otázka je něco, co prostě hodíte do vzduchu a nikdy už na ní neodpovídete. Nikdy. Ani já, ani vy, nikdo. No a co se týče té ústní zkoušky, to byl taky další boj u mě. To vlastně máte seznam 20 knih, který si vyberete. Velice doporučuji si udělat méně autorů, to znamená, máte 20 knížek a pokud vám to nějak hezky vyjde, tak byste mohli dokonce mít jenom 10 autorů. To znamená jeden autor a k němu 2 knížky. U ústní zkoušky vám velice doporučuji si najít takový ty rozbory na stránkách, taky vám určitě hodím něco do popisku, nebo vám to tady případně ukážu, kde vlastně máte veškeré informace, co potřebujete k té dané otázce vědět. Pokud například si vytáhnete Harryho Pottera, tak tam budete mít J.K. Rowlingová, Harry Pottera a Kámen mudrců a musíte k němu vyprávět dál. To znamená, musíte vědět postavy, musíte trošku znát ten příběh, musíte vědět, jestli to je drama, poezie, tyhle ty blbosti. Dostanete papír. Na tom papíru bude první a druhý text. U prvního textu tak to je úryvek z té knížky a tam vlastně musíte zařadit, kde se ten úryvek odehrává, v jaký části té knížky. Pak tam bude druhý text, který bude nějakým způsobem, pravděpodobně nemusí být, ale spíš bude souviset
s tím předchozím textem a vy musíte říct proč souvisí, nebo například proč nesouvisí, co se tím autor snažil říct a tak dále. Tady vám teďka hodím to, jak vypadá struktura ústní zkoušky z češtiny a pokud budete chtít, můžu vám udělat video na jednotlivé části a všechny vám je vysvětlit. Takže tohle jenom byla čeština. Cizí jazyk je vesměs hodně podobný, didakták, máte tam prostě čtení, poslech, porozumění textu, další blbosti, gramatika, potom tam máte taky nějaký práce slohový nebo písemný práce a potom vás čeká ústní zkouška. Ústní zkouška je hodně jiná na základě školy. Vy tam pravděpodobně budete mít, pokud jste například na gymnáziu, tak tam budete mít rodina, práce, kultura a takový ty obecný hodně věci z angličtiny. Nemusí to být samozřejmě jenom angličtina, může to být i francouzština, španělština, ruština, co všechno vám ta škola vaše nabídne. A pak je samozřejmě matika, kterou jsem vám říkala, si nevybíráte, ale pokud jste ti, kteří si ji vybrali, tak to trvá asi 120 minut, máte na to hodně času, ale samozřejmě ty úlohy jsou velice komplikované, zdlouhavé, otevřené nebo i uzavřené. To si všechno zase nastudujte na Cermatu, dávám to v popisku videa. Teď se dostáváme k profilové části maturity, neboli té školní. Tam hrozně záleží na tom, na jaké škole se nacházíte. Pokud jste na gymnáziu, na nějaké ekonomické škole nebo například na kadeřníkovi. Hrozně záleží, kde se nacházíte. Každopádně standardně budete mít nějaký 2 až 3 předměty, z kterých musíte maturovat. Pokud jste například na gymnáziu, budete mít výběr ze ZSV, což je základy společenských věd, biologii, chemii, TSP, což je teorie sportovní přípravy a tak dále. U mě jsme měli výběr mezi ekonomií a právem. No a pokud jste například na kadeřníkovi nebo na nějaký hudební škole, umělecké škole, tak tam například budete mít historie, umění a tak dále. Hrozně záleží u vás. Zeptejte se učitelů, určitě vám to řeknou. To se týkalo samozřejmě jenom té ústní části. Ještě nás čeká praktická. Lidi z gymnázia vůbec nevědí, o čem mluvím a těch se to taky vůbec netýká. Střední odborné školy mají většinou praktickou zkoušku. Například u mě to obsahovalo to, že jsem musela umět s Excelem, s Wordem a s PowerPointem. Musela jsem znát nějaký základy etiky a diplomacie. Taky jsem tam musela napsat i dopis ministerstvu zahraničí a tak dále. Pokud byste chtěli video, dejte mi to vidět do komentářů, já bych vám to víc rozebrala. No a co se týče například kadeřníků nebo uměleckých škol, tak tam pravděpodobně budou muset vypracovat nějakou práci, to znamená u uměleckých škol něco namalovat, nakreslit, navrhnout a u kadeřníků pravděpodobně udělat nějaký střih. Takže cca v březnu vás čeká praktická část, pokud jste z gymnázia, tak to úplně ignorujte. A potom vás čekají slohové práce. Slohové práce se píšou většinou v půlce dubna, jelikož musí učitelé mít dostatek času na toto opravit. Myslím si, že je novinka to, že už to neopravuje Cermat, ale vaši učitelé, takže mějte dobrý vztahy, ať vám když tak dají nějaký bodíky navíc. Po slohových pracích nebo písemných pracích vlastně přichází didaktické testy, které jsou někdy na konci dubna, začátkem května a následně vás čeká ústní zkouška, která probíhá někdy v půlce, koncem května. Já věřím, že to dopadne dobře a pokud ne, tak aspoň budete mít třeba jenom jednu věc na dodělání, což nebojte se, doděláte si to v září, život se vám nerozpadne, prostě se na to naučíte znova, uděláte to, jdete na vejšku, žijete dál. K tomu teda navážu poslední věc a to je ta, že pokud neuděláte maturitní zkoušku, máte až 3 pokusy na to udělat. Protože kdybyste to neudělali, tak bohužel musíte opakovat ročník a to věřím, že nikdo z nás nechce. Moje poslední doporučení, učte se co nejdřív. Tak, doufám, že to video dávalo nějaký způsobem smysl. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, neváhejte napsat do komentářů, budu vám tam odpovídat. Mějte se hezky a čau. Takže se orientujete. Jak maturita probíhá.